Ahoj děti. Dneska si něco řekneme o nejúspěšnějších nástrahách, tedy spíš tak, abyste vždycky zachytali. Říkáme tomu živé nástrahy. Mezi živé nástrahy patří všechny možný červy, žížaly, larvy a jejich vývojový stádium, což jsou třeba kukly, nebo patentka, to je vlastně přirozená nástraha pro ryby. Žížal známe strašnou spoustu, o tom bude jiný díl, ale většina lidí říká červu, ale přitom červ je vlastně něco, co nemá nožičky, ručičky, tedy nemá to žádnej končetiny, jak říkáme, a má to drobné protáhlé tělo. Tomu se obecně říká červ. Tady vidíte kolem mě všude červy, takže dneska bych asi měl natáčet s kolíčkem na nose, ale já to vydržím, já to pro vás udělám. Hodně lidí si plete masové červy a kostní červy. Je mezi tím velikánský rozdíl. Kostní červ, lidově, nebo respektive v rybářské terminologii, zvaný kosťák nebo bílák, je vlastně vývojové stádium masařky. To je moucha, která někde v přírodě najde něco uhynulého, to je jedno, jakýkoliv zvířátko, který uhyne, naklade na něj vajíčka, ty vajíčka sežerou trochu toho masíčka, stanou se z nich právě tyhle červy a dál, kdyby to pokračovalo, tak se zakuklej a vlítne zase masažka a takhle ten celý koloběh jde furt dokola. To je larva červa. Ten druhý červ se jmenuje vlastně, je to brouk, kterýmu se správně říká moučník, je to potemník moučný, je to takový černý brouček. A to si právě lidi s tím pletou, protože moučný červ je úplně něco jiného. To s tím nemá nic společného a spíš v zoologických zahradách tímto moučňákem krmějí zvířátka, jako třeba želvy a já nevím, všechny možný ještěry a podobně. Dneska to je o živých nástrahách zvaných červ. Děťáku, dobrý začátek. Takže takhle vám bude stačit, nebo mám přidat ještě? Já nevím, asi dobrý. Chceš ještě babuš? Když vám to nebude chutnat, tak to vyhodíte, když bude, tak to bude málo. Než si o těch červech něco řekneme, tak si řekneme, kde je seženeme. Nejjednodušší je jít do rybářských potřeb a koupit je. Mnozí nevědí, že na trhu, tedy velkoobchodně, se s červama obchoduje na váhu, to znamená v kilogramech. Většina z vás přijde do obchodu a řekne, chci deci červů, půl litru červů, litr červů. Správný obchodník, který ty červy má v lednici zavřený, veme deci a dá vám krabičku. Pokud mu tu krabičku přivezl nějaký dodavatel, tak v té krabičce jsou červy, které jsou prosypaný pilinama nebo něčím takovým, aby se ten červ nezačal kuklit. To znamená, že tam musí být čerot nebo něco. V té krabičce to je proto, aby ten červ nezvlhnul, nezakuklil se, nesmrděl, ale hlavně se do toho něčeho vykakal. Vy to vyndáte, vysypete a to něco nesmí v žádném případě do krmení, protože to je čpavek, to je špatně. Samozřejmě přijdete a řeknete tomu obchodníkovi, že chcete půl litr červů. On veme půl litrovou měrku, nasype vám do vámi přinesené krabičky nebo do pytlíku nebo do jiné krabičky půl litr červů, zaplatíte, jdete. Ale takhle můžete koupit litr, 5 litrů, 10 litrů. 99% z vás chytá bílý červy, tedy přirozenýho klasického bílého červa. Jenže na trhu je neskutečné množství barev. Rybářsky se asi nejvíc osvědčili červený, žlutý a oranžový. To není tak, že někdo veme štěteček a ty červy natře. Správně to ten, když řeknu dodavatel, nebo ten, kdo se zabývá prodejem těch červů, tak tý masažce, kterou má někde a někde ji chová, na to maso, který dá potravinářský barvivo. Takže masažka naklade vajíčka na červený maso s potravinářským barvivem, nebo se žlutým, nebo s nějakým. Ty malinký larvičky sežerou i to potravinářský barvivo a jsou z nich červený, žlutý, oranžový a ostatní barvy. Proto je v tom rybářském obchodě koupíte pod. Oni většinou tomu říkají, že to je červ barvený. Samozřejmě závodníci, hlavně plavačkáři a fídraři, si kupují i zvlášť jednotlivý barvy, nejčastěji červená, protože nejčastěji se chytá na takzvaný RH nebo slávy. To znamená Red Head
tedy česky červená, bílá. To je nejúspěšnější nástraha vůbec. Když bych to otočil na druhý list, tak já za svůj život nachytal velké množství ryb, když řeknu tuny. A z toho určitě polovinu jsem nachytal právě na červy. Ale zas na druhou stranu znám mnoho rybářů, kteří nachytají hodně ryb, ale v životě červa nepoužili. Chytají na klasiku, což je kukuřice, brambora, těsto, kolínko, houska a podobně. Ale zase v obráceně znám spoustu rybářů, kteří právě chytají i velké ryby na červy. Třeba v kaprařině, kde se chytají velké ryby, nemá smysl nastrahovat naše mikroháčičky a dávat na to 3 červíky. Kaprař chytá klasicky podvazem, to znamená veme háček, dá tam ten podvaz, to je takový to, co pod tím háčkem čouhá ta smyčka. Do té smyčky dá speciální kroužek, na ten speciální kroužek navlíkne 15, 20, 30, 50 podle velikosti červů toho červa a může to klidně k tomu připíchnout peletku nebo kouli nebo boilies nebo cokoliv může dát samostatně. A i na tohle se dají chytat velké ryby. Já mimochodem za svůj život chytil velký kapry nebo je se tedy právě tímto způsobem. A to je dáno tím, že když už ten kapr nežere a je přežraný nebo prostě sezobne si něco malilinkýho a to je právě tenhle červík. A na to se dají udělat i velký ryby. Takže nejenže plavačkáři a feedraři, ale používají to i kapraři. A aby ty červy byly opravdu takový, jaký mají být, to znamená žlutý, červený, oranžový, tak použije potravinářský barvivo s nějakou chemií. To znamená, že ten červ, když je třeba červený, žlutý, oranžový, je pořád červený, žlutý a oranžový. A nepustí vám. A samozřejmě je to na nějaký bázi, že je to naprosto ekologický. To znamená, že to neuškodí ani flóře, ani fauně. To znamená ani rybě, ani tomu člověkovi, co to píchá, ani prostředí. Samozřejmě tohle všechno hlídají nějaké laboratoře, musí na to mít certifikáty, ale takhle daleko zabíhat nebudeme. A druhá strana, existují, zase řeknu, chovatelé, pěstitelé, výrobci, dodavatelé, nevím, jak se jim říká, kteří používají jenom to potravinářský barvivo, nebo za mě, když jsem chytával 30 let zpátky, tak se používal jed, který se jmenuje rhodamin. Dali jsme do mističky červy, zakápli to tímhle jedem, dneska už je to zakázaný. A byly červený červy, ale všechno bylo červený. A za 10, 15, 20 minut ten červ vyblednul. A takhle se stejně na tomto principu jsou ty potravinářský barviva. Proto jsou prodejny, které prodávají kvalitní červy a berou to opravdu od věrohodných dodavatelů, když řeknu, a jsou prodejny, které ty červy stojí za prd, když to řeknu česky. Správně, protože víte moc dobře, že pracuji v rybářském krámě, tak správně vím, že červy se vozí z Polska, Ukrajiny nebo Itálie. Proto ty červy mají různou kvalitu. Ale ofiko by měly být anglický červ z Anglie a francouzský z Francie. Když už říkám, to je takzvaný pinkies, to jsou ty malinký červy, který používají hlavně plavačkoví a feederoví závodníci. Pro normálního smrtelníka to zase takový smysl nemá. Ale někdy, když už ta ryba je opravdu zmlsaná, tak na 2-3 pinky uděláte daleko lepší výsledek než na jednoho červa. To jenom, abych uvedl na okraji a na správnou míru to, jak jsem se bavil o těch barvách. Tak, řekli jsme si něco, co je červ, kde se dá koupit. Představte si, že přijdete do rybářských potřeb a koupíte si červíky. Co teď s nima? Ten prodejce, pokud je zkušený, tak ví, že v lednici musí být něco mezi 2 a 5 stupněma. To znamená, ve vaší ledničce doma je tam, kde má maminka zeleninu, maso nebo prostě dole. Ve chvíli, kdy to dáte do jiných stupňů, 5, 6, 7, 8, stane se, že červíka, který ho koupíte v tom krámě, nastartujete mu takzvaný vývojový stádium. To znamená, že vy ho donesete někam domů, dáte do ledničky, ale už je průšvih. Najednou on se vám zakuklí a vy přijdete k vodě a oči propláč. Já nemůžu napíchnout červy, protože se zakuklili. Správně se červy uchovávají mezi 2 a 4 stupněma. Ti, co se tím zabývají velkoobchodně, je dokážou i krátkodobě takzvaně podmrazit. Vám to neradím, protože až 57. pokus se vám jako podaří. Funguje to tak, že někde v té, jak jsme si řekli, továrně na červy, budu říkat, larva masařka naklade vajíčka na maso.
červ se nažere a propadne sítem dolů. Přijde ten, kdo se tím zabývá, odebere toho červa, nandá ho do speciálních buď misek nebo pytlíků a podchladí ho. To znamená, že mu okamžitě zastaví vývojový stádium. A teď záleží na 3 věcech. Za prvé, jak rychle se ten červ dostane od tohohle člověka do prodejny. Za druhý, jak ten prodávající si s tím poradí. A za třetí, jak dlouho to má v té lednici. A na tom záleží kvalita červů. Správně uchovaný a ošetřený červ dokáže vydržet až 3 měsíce. Možná i díl, ale neskoušejte. Ale 3 měsíce dokáže v té lednici vydržet. Samozřejmě v určitém množství. Je velikánský rozdíl, když chcete uchovat půl litr červů a velikánský, když 200 litrů červů. Takže přišli jsme do rybářského obchodu a nejdeme hned na ryby. Koupili jsme si decku červů, která je v pelinách nebo v nějakém šrotu. Přijdeme k vodě a neřešíme. Vysypeme si krabičku do svý krabičky, která má nahoře víčko dírky. Můžeme udělat 2 věci. Prosypeme nějakým posilovačem, jahodou, vanilkou, cukrem, to je jedno, vanilkovým pudinkem, aby hezky vonily. To se může stát. Nebo je necháme tak, jak jsou, ale už je nemůžeme dát zpátky do ledničky, protože venku, představte si, že v lednici máte 4-5 stupňů, venku je 25, vy sice odchytáte, ale přijdete večer domů, dáte je do lednice, ale nastartovali jste vývojový stádium. Za den, za 2, za 3, teď právě záleží na tom stáří těch červů, jak proběhlo to, co jsme si před chvilkou řekli, se z toho stanou kukly. Než si něco řekneme o kuklách, druhá varianta. Přijdu do rybářského obchodu a koupím si zabalený červy. Už připravený. To znamená, že mi ten prodávající prodá, tady jak vidíte, pytlíky. Koupím si litr bílejch, červených, barvených, jedno, koupím. Teď co s nima dál? 2 možnosti. První, ve chvíli, kdy je chci dál uchovat. Každopádně z toho pytlíku vysypu a takzvaně jim dám dejchnout. Protože ten prodávající už má nějakou zkušenost. Taky rozhodně ví, že do toho pytlíku je zatáhne, ale že tam vydrží maximálně den, 2, pak by se udusili a byly by to hnusný, natáhlý, mrtvý červy, který v žádném případě nesmí přijít do vody, protože když je nážete do řeky, vám odplavou. Vy chcete chytat ryby a 17 pod váma začne chytat, že jo, to je špatně. Takže já ty červy nejlépe, úplně nejjednodušší na další použití do ledničky je, že je nasypete do kýble a vyperete. Fakt, tak jak to říkám, vyperete. Lidi, kteří se tím zabývají, mají sítko, který má tak jemný dírky, třeba 1x1 nebo 0x0, že tím, jak je vyperu, vyseju z nich tu vodu, to znamená ten špavek, který ty červy pustili, dám dopryč a krásně čistý červy prdnu zpátky do čistého pytlíčku, vymáčknu z nich vzduch, mimochodem všechno si tohle ukážeme, vymáčknu z nich vzduch, zatáhnu a šoupnu je na mrazák, kde je nechám 12, no lépe 24 hodin. Vyndám je zpátky ven, znovu jim dám dejchnout, znovu je zatáhnu, malilinko vody, můžu a nemusím. Malilinko vody, znova zatáhnu, vymáčknu vzduch a v téhle fázi, kdy jste je zamrazili na nějakých -18, vám vydrží ty 2 až 3 měsíce. Ale nemusí se vám to povíst, protože nevíte, v jakém stádiu ten před váma v té lednici měl. Takže, když se vám to povede, je všechno v pohodě, byli naprosto čerství. Můžou být starý a můžou za 2, 3, 4, 5, 6 dní chcípnout. A nebo naopak, můžou být ještě takový, který se vám klidně po této, jak tomu řeknu, zmražení rozejbou. To záleží, v jakém v tom stádiu ty červy byly. Takže pro vás nejjednodušší, pokud je chcete, zatáhnu, nechám na mrazáku. Dobrý je to do 2 až 3 měsíců schytat. Samozřejmě špatně. Přijdete k vodě, vemete tyhle červy, nacpete je do krmení a stane se to, že vám ta zmražená koule vyplave nahoru na hladinu a odplave vám pryč. Jakmile je vyndáte z toho pytlíku, musíte je dát na síto a počkat, až ten led pomine pryč. Je blbost to dát na sluníčko, nechat to někde ve stínu. Hele, ten červík si s váma chce povídat. Já ho zase vrátím zpátky do skleničky. Oni jsou netrpěliví a už by chtěli být taky filmový hvězdy, no tak za chvilku. Takže pokud ty červíky takhle chcete, můžete mít v lednici. A druhá varianta, koupím si ty červy, ten prodávající mi je dal do krabičky nebo do toho pytlíku. Já přijdu k vodě a chci chytat.
V každém případě je nenasypu do krmení, to je největší chyba. Protože ten červík se vykakal a to je čpavek. Tím zazdíte celý krmení. Takže vy se pipláte s krmeníčkem, který si zazdíte čpavkem, to je špatně. Takže nasypu na síto a vyperu je. V každém případě je vyperu. Nebo nasypu do kýble a prosypu krupicí. A pokud ty červy jsou ještě ve stádiu, že přijímají, tak oni se napapají té krupice a vykakají ten čpavek. A vy je znova vysejete. Znovu zdůraznuju, že záleží na tom, v jakém stádiu jste ty červy koupili. Takže pokud se vám tu krupici přijmou a napapají se, to uvidíte na tom červíku, že je bílej a udělá se na něm taková černá, tadyhle si to můžeme ukázat na nějakým, hele, taková černá ťupka, vidíte černou ťupku? To znamená, že on ještě papá, že by ještě papal. A pokud je celá černá, tak on tohle černý musíte se dostat, takzvaně vykakat. To je právě ten čpavek, který dá pryč. Tak, chci na ně chytat, to znamená vždycky vyprat, vyčistit. A teď už, když je mám čistý, dáme buď do nějaký krabičky, vždycky ta krabička musí mít víčko. Nebo do něčeho, kde mi nemůžou vylízt. A teď už s nima můžete dělat cokoliv. Plavačkář s nima udělá něco jiného než fídrař. Plavačkář je veme, nasype je v nějaký vrstvě do misky a pokud jsou suchý a vyčištěný, prosype je lepidlem, nasype kamínky, lehon se zastříkne fixírkou, udělá kuličky, veme do prachu, střelí. Pro plavačkáře. Fídrař tohle udělat nemůže, protože když to dá do krmítka, tak za ty 2-3 minuty, než to krmítko vyndá, by se mu to lepidlo nerozpadlo. To se dělá jinak. Takže fídrař si je dá do misky a pokud je chce dostat do té vody, tak veme krmítko, udělá dole špunt z nějakého krmení, z líny, z čehokoliv, nasype tam část těch červů, udělá špunt, nahodí do místa, kde má zakrmíno, počká, já nevím, napočítá do 10 a tímhle stylem je tam dostane fídrař. Tak, to se bavíme o krmení. Pokud ty červy jsou hejbací, tedy živí a jezdějí, tak tohle je a není dobrý udělat, protože červ jako takovej, vyzkoušejte si doma v akvárku, jakmile spadne do té vody, tak se vám zavrtá do bahna. Takže vy to pošlete do vody a ten červ se vám zavrtá a může se stát, že ta ryba ho vůbec nenajde. Tak jsme si řekli, sedím u vody, mám v kyblíku červy, jsem fídrař, to znamená, první, co jsem říkal, do krmítka, ale pro mě jako závodníka, a teď ostatní na mě budou asi trošku naštvaný, že pouštím informace, ale pro mě jako závodníka si představte, že jsem si vylosoval sektor 10metrový, vím, že tam mám ryby a nahulákám tam 2 litry červů. Jo, je to dobře, ale je to špatně, protože mezi 1000 červů, který tam jsou, těch 10 ryb, aby našli ty, co jsou na háčku, tak to udělám jak? Úplně jednoduše. Vemu červy, mám speciální misku a trojnůžky. Já vemu ty červy, střih, vemu krmítko, jak jsem říkal, ale do toho krmítka dám ty červy nastříhaný. To znamená, že spadnou do vody. Ta ryba cítí ten zápach, protože to se ve vodě strašně šíří. Mimochodem je to hrozný smrad. Ona to cítí a hledá cíleně tu potravu těch červů. Ale tu najde kde? U mě na háčku. Takže logicky, vedle mě sedí kluk, který tam poslal litr červů živejch a já, který tam poslal taky litr nastříhaných. A těch 5, 6, 7, 8 mám na háčku. Kdo bude mít dřív záběr? On nebo já? Ale to zase jsem pustil nějakou informaci navíc. No, chtěl jsem říct jinou věc. 2 vlastně. První, pokud máte ty misky někde a pere na to sluníčko, tak je jasný, že za půl hodiny, za hodinu, za 2 je po nich. Takže sedím u vody, základ nad každým tou živou nástrahou je jedno, jestli jsou to červy, nebo pinky, nebo žížaly. Vždycky nějaký stínítko. Vždycky by ta živá měla být ve stínu, protože když mám na ně pere sluníčko, tak ji takzvaně uvaříte. To znamená, že se přestane hejbat, natáhne se a na to moc ryby neberou. A druhá věc, jak nahazujete, vyndaváte, nahazujete, stačí 1 pitomá kapička do té krabičky a ty červy si najdou tou vlhkou stranu a okamžitě jsou všude. To znamená, nehledě na to, kdyby se náhodou zatáhlo, padala mlha, pršelo, všechny vždycky červy základ buď přikrýt víčkem, nebo před tímhle chránit. Zkuste si někdy doma v lednici dát krabičku červů bez víčka a aby z horního patra kápla voda. A myslím si, že s váma nebudou mluvit ani dveře od kuchyňské linky. Jo, promiňte, vy jste děti, takže maminka vám dá asi na prdelku. Takže jsme si něco řekli o živých nástrahách, o červech. Věřte mi, že
z mé praxe, jak chodím dělat ukázky, 50%, ne, špatně, víc jak polovina rybářů do dneška neví, jak se červ napichuje. Vůbec to neumí. Takže teď v dalším díle si ukážeme, jak se červ drží, jak se nastražuje různě na určité typy háčků. Samozřejmě jsou háčky, ty tady vidíte kolem, a je jedno od jaký firmy. Správně ostrý háček se pozná tak, že vemu háček, napíchnu 5 červů, nahodím, chytnu jednu rybu. Napíchnu 5 červů, nahodím, chytnu druhou rybu, třetí. Pokud se vám toto podaří 10krát a ten červ nevystříkne, nevyhřejne, ale pěkně ho napíchnu, jsou to perfektní háčky, takový kupujte, takový chytejte. Pokud vemu červa, napíchnu jednou, dvakrát, třikrát a pak už nejde napíchnout, ty háčky vemte za... Ne, ekologicky, hoďte je do koše. Takový háčky jsou špatně. A je jedno od jaký firmy. Každá firma má něco dobrý, něco špatný. Každý si nějaký oblíbí. Vůbec se nebudeme bavit o tom, že jsou různý tvary na určitý ryby. Jsou háčky, které se na plotice, háčky, které jsou na cejny, háčky na kapry. To o tom vůbec není. Tady jde o ostrost a jak toho červa napíchneme. Řekli jsme si, že přinesu domů červy v krabičce a stalo se, že jdu na ryby, přinesu je domů a oni se mi zakuklejí. Nezoufejte. Kukla je vynikající nástraha, mimochodem naprosto přirozená, protože v té vodě, v tom rybníku, v té řece, furt něco kuklí, něco lítá, furt se tam něco líhne a ta ryba to naprosto zná. Je to pro ní naprosto přirozený, takže nezoufejte. Jenom musíte správně tu kuklu napíchnout tak, aby vám nevystříkla a tak, aby nespadla, což si taky ukážeme. Existují 3 druhy kukel. První stádium je, když se ten červík zakuklí. Správně je, což si ukážeme, že když ty kukly nalejeme do nějaký misky, tak ty, co spadnou dolů a jsou takový světlonký, jsou ty nejlepší na chytání. To je úplně nejčerstvější a nevím, jak ale ta ryba to pozná. Druhý, když už jsou světle hnědý, sice taky ležejí na dně, jsou taky vynikající. A třetí stádium, když už se v té kukle proběhlo něco a už z toho chce vlítnout ta moucha. Ta kukla je většinou zrzavá až černá a vyplave na hladinu. Takový kukly jsou špatně, ty nemůžeme v žádném případě dát do krmení, ale zase vám řeknu závodnickou fintu. Závodník to naleje do misky, ty kukly, ty správný si dá do misky a během závodu 10 až 15 krát vymění vodu, protože jakmile se mu ta voda zahřeje nebo se něco stane, tak se ta kukla dál kuklí. Čili když vyměňujete vodu, trošku tomu pomůžete tomu vývojovému stádiu zastavit. Ale ty černý kukly většina vyhodí, to je špatně. Rozmačkejte je do krmení, sice to smrdí hrozně, ale pro ty ryby to je bomba a máme to odzkoušený. Takže ani ty černý nevyhazujte, jenom je propláchněte, rozmačkejte a přidejte do krmení a uvidíte, co se bude dít. Se toho nemusíte bát, těch červů. Vidíte, jsou to takový malinký, hodný tvorečkové, ale díky nim budete chytat hodně rybiček. Takže dneska jsme si něco řekli o živých nástrahách, o červech. Doufám, že jste se trošku přiučili. Doufám, že vás to bavilo. Nemusíte se těchto kamarádů bát. A zase příště Perun. A mají sítko, který má tak jemný dírky, třeba 1x1 nebo 0x0, že tím, jak je vyperu, vyseju z nich tu vodu. To znamená, ten špavek, který ty červy pustili, tam dopryč. Když se chtěl zeptat, vy máte normálně jako v obchodě sejta, který mají rozměr 0x0. Já jsem řekl 0x0. Lidi, kteří se tím zabývají, mají sítko, který má tak jemný dírky, třeba 1x1 nebo 0x0, že tím, jak je vyperu, 0 jsem 0, tam muzikanti hrajíte. Teď, ale pozor, teď jsem zapomněl, co jsem chtěl říct. Ale milé děti, tak my vám ty medaile přivezeme. Výrobek, což je síto 0x0 na pasírování.